Takže bych vám ráda představila cestu ke kostelíku svatému Ivanovi, kde už jsme teda byli. Nicméně teď jdeme zpátky a je to následující. Děda Jarda se neustále fotí. Mamka větrá. Zuzana jde. No a Zuzka jde taky. No. Ano, velice zajímavé. Nejzajímavější činnost tady má Jaruška tady, která neustále vědra, protože je celá umělohmotná, že? Taková. Ona takhle pozná počasí totiž, víš? Cože? Že takhle pozná počasí tím větráním. Já vyvětrám za hodinu a čtvrt je tady nízká. Aha, Nízký tlak. tak to je. No a děda Jarda, ten se neustále fotí. Ano. Ano. Jako vždy, ten není. Nic Tak, cesta je vysoká, ale už jsme byli i vejš teda, jo? Ale, tak no, to je asi všechno. No a tohle je Zuzka. Tam u nás taky jsem To je neviděla, Zuzka. ale taky ten blbej. Zuzka. A Zuzka nám nic neřekla. To už nemá slov. Nemá, no comment! No comment, to je hláška celé bašky. Ale spadneš tam mezi ovce, že bude Já se s tebou bude tahat. Spadneš tam, blbej. Beran tě zežere. Beran tě zežere. Bolon tě zožal. Hodně nežere. Co to je? Oliva. Ratolest. Míru. Tvoje? Takový, jo. Tak, dědo, Jardo, churavá chobotnice, pojď. Jdu. Jdeš na pláž? Nevím, jak mě budou bolet nohy. No ještě jsem zapomněla, že nám chybí jeden účastník zájezdu. To je Jaromír Mitáš, ale ten je buď v hospodě, nebo na pokoji, nebo leští auto. A to je asi všechno. Konec. Nebo spí. Nebo spí, no tak to je na pokoji, ne? No a tímto bych asi ukončila. Vidíte, že je tu opravdu skutečně zábava. Zvláště s osobami jdoucí vepředu úplně. Ty jsou úplně rozchestané. Ty jsou tak rozchychtaný, že prostě to no. Jsou rozchychtaný. Lídek. No, a to bylo víš. To byl Že útok. naše tichá reportérka. Ano, tichá reportér. To bude můj nick. Tichá reportérka. To jo. Když někdo uslyší tvůj smích, tak to bude fakt. Takže Zuzka se s vámi rozloučí. To je frontmanka skupiny Víčci. Tak čus, teda takhle. Ne, počkej. Takhle jsem to chtěla. Tak čus.